jestli mě slyšíte. A zdravím je sklání zemí koruny české v pomalém kouření dýmek, které se koná v hotelu Gregor v Brně v Modřicích. Pořádá Pipe Spielberg a samozřejmě Asociace dýmkařských klubů. A takhle to vypadá. Do startu ještě 20 minut. Ceny pro ty, kteří se dobře umístní. Zdá se, že nás bude doprovázet i hudba. A tady máme jury a registraci. Registrace frčí. Diskutuje se a připravuje se na klání zemí koruny v české v pomalém kouření dýmek. Tady nám ještě někdo nedojel. Ano, a součástí je i prodej dýmek a tabákových výrobků. Tady stánek e-trafiky. A tady máme české pipe makery, kteří se též zúčastní se svými výrobky. A Přemeček někam odchvátal. Tak. A tady je produkce Petra Obořila a jeho krásné partnerky. A tož z krátkosti tolik, přátelé, ozvu se vám zase po zahájení soutěže. České republiky, dále TTI, International Czechoslovakia a tady jmenovaného, co se schovává právě Jakuba Rolčíka, který nás sponzoruje, co se týče propagačních materiálů a disků, diplomů. Takže děkuji ještě jednou všem a předávám slovo prezidentu soutěže panu doktoru Stanislavovi a dlouhý kouřitek. Thank you.
tady našim sponzorům a zároveň jde pro krásné páté místo v podvozíku. Vidíte, že tady si podnosím pro vám dobré pořádky mezi novými.